Strana 32, cvičení 3, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohu. Přečteme si Na obrázku je znázorněný plánek naší zahrady. Jaký obvod má naše zahrada? Jakou plochu zaujímá naše zahrada? Tak jdeme na to. Čili nejdřív úlohu A, to znamená obvod. Obvod to je součet všech stran takhle dokola. Tak, O rovná se, začnu tady. Strana měří 20 metrů a tady už nevím. Aha, pozor, vím, je to protilehlá strana. Tady. Tady to tvoří obdelník. Takže to bude 5. Takže tady si napíši 5. Plus tady 25. Teď jsem tady. jsem. Měří ta strana 5 a tady. No, jak to mám vypočítat? Když se podívám, jsem tady to rozdělil. Jo, ale kdo na tohle přijdete, tak jste dobrý. Třeba chvíli vypněte video a zkuste to sami. Je, mě něco napadlo. Tak a teď to jdu říct. Musím začít až tady od té strany. Tady ta strana má 20 metrů, Protilehla 30, na tenhle ten kousíček zůstává 10. Teď se podívám dolů. Tohle to má 25 metrů, ta část těch 25 metrů 10, takže tady na to mě zůstalo 15 metrů. No, kdo jste na to přišel sám, jste skvělý. Tak, teď jsem tady, tady 10 metrů, protože to je protilehlá strana sem, plus 10, No a teď jsem tady plus 30 a teď jsem se dostal zpátky do toho bodu plus 10. Tak teďka si teda započítáme. 25 je plus další 25 je 50, 55, 70, 80, 110, 120. 120, čili obvod 120, ale ne ničeho, ale 120. Metru. Tak podívám se na řešení A. Výborně. Ale teda dopočítat tady tu 15 metrovou stranu. No, dobrý. Tak já si to tady progumuju. No a teď se podíváme na úlohu B. Na plochu. No a zase komplikovaný mnohouhelník. Tady ta čára nám pomáhá, napovídá, že bychom si to mohli rozdělit na dva obdelníky, takže ten celý obsah bude obsah tohodle obdelníku a obsah tohodle obdelníku. Tak, jdeme na to. Jeden obsah. Tak pozor, to je jedna strana, tohle je druhá strana, takže 30, 30 metrů krát 10 metrů, 30 x 10 rovná se 300 metrů, ale pozor, čtverečních. A teďka ten druhý obsah, 25 metrů krát 5 metrů. Tak, 25 x 5 nebo 5 krát 25, 5 krát 20 je 105 x 5, 25, 125 metrů čtverečných, obsah dáme dohromady, už to vidím, 300 metrů čtverečných plus 125 metrů čtverečných rovná se 425 metrů čtverečných. Podívám se na řešení. Výborně, 425 metrů čtverečný zaujímá plochu plo, naše zahrada. Bezvadný, takže... No tohle to. Ten obsah byl tentokrát i lehčí než ten obvod, protože tady, tady ta strana, já vám ještě jednou ukážu. Tady, no, ještě ji obtáhnu. Dopočítat tuhle tu stranu musíte začít tady přemýšlet, přes tohleto číslo, dopočítat si tohle, potom se podívat sem a dopočítat sem. To opravdu je Dost náročné. Tak si to zapamatujte a dokážete to určitě i sami.